Ty pičo, je to fakt těžký, jako bych nesl 3krát toho debila vedle. Zdar ty močoplesku. Zdar ty močko, můžeme jít už kurva dovnitř. Kurva, nedali nám toho nějak až moc. Jdeš hubu radši, teď ti ukážu, jak se správně jezdí. No vidím to, ty vole. Ukážu ti, jak stavěl Bořek stavitele. Čum na to, neměl bych za to dostat něco. Ty vole, vždyť si postavil leda tak hovno, a co tohle? Ty vole, co to zase stavíš? Dej pod to něco a nečum jen tak na to. Ty píčo, jsem nevěděl, že si takový čtenář partií chodím. Ano, přesně na milimetr přesně. No, kde jsou ty další knihy, vole? Jo, už jdu na to, aby ses náhodou neposral. Udělám pastičky na blbečky. Ty píčo, jsem se posral. Svarta, je ti něco? Tak to křeslo jde do píči.